Slavia prohrála ve Vsetíně 1-4, kde byla ta hlavní příčina porážky dneska? No určitě třetí třetina. Jako první dvě třetiny od nás byla, myslím, že jsme předvedli dobrý výkon. Šli jsme do třetí třetiny za stavu 2-1 a po hloupých chybách jsme dostali rychlý dva góly a pak už Vsetín už to měl vlastně jakoby pomalu jistý. Asi o to těší dohánět to, tu ztrátu tady ve Vsetíně, kde je bouřlivá atmosféra, je to tak? Jo, tak to se ví, tady už to bylo už za mýho táty, když tady hrál, tak tady byla taková atmosféra a tady ty lidi prostě ten hokej milujou a je to tady takový, jaký je, no. Slavia je teď na pátém místě, drží se zatím v té šestce postupové. Jak bude důležité teďka do těch čtyř zbývajících zápasů, aby se podařilo alespoň tu šestku udržet? No, určitě získat nějaký body. Už klidně jenom prodloužení nebo čistá výhra, ale určitě chceme právě si uhlídat tu šestku, aby jsme měli jistý to playoff. Jsi dal dneska svůj první gol za Slavy. Je to pro tebe aspoň nějaká radost, i když výsledkově to nevyšlo? Jo, tak to je jasný, to byl hlavně i můj první gol v téhle sezóně, tak radost jsem měl, ale pak mi to trochu zkazila ta prohra, no. Dostal jsi tam výbornou přihrávku od Tomáše Šmrhy, jak ty jsi viděl tu situaci, věděl jsi hned, kam budeš střílet, měl jsi tam poměrně dost času? No, kluci právě jeli do útoku, já jsem viděl, že jsem měl možnost to podpořit, tak jsem jel za nima, dostal jsem to tam, no, a popravdě věděl jsem, že chci střílet na blížší tyč, ale když už jsem napřáhnul, tak jsem pak přivřel oči. Pak už jsem viděl, že je puk v síti, tak jsem se radoval. Jak se stihl zabydlet ve Slavii po tvém lednovém příchodu zatím? Jak se ti tady líbí a co říkáš na tým a atmosféru a sílu týmu? Tak určitě super. Kluci mě přijali úplně v pohodě. Nálada v kabině je taky dobrá. Měli jsme tam dlouhou šňůru bodovou. Akorát jsem přišel, to jsem bohužel s ústí moc ty výhry neznal, tak jsem si to aspoň takhle trochu spravil. A určitě super. Nemůžu si na nic stěžovat.